Vážení přátelé, vážené dámy, vážení pánové, je přesně 14 hodin a my vás vítáme u dalšího dílu naší roadshow digitalizace malých a středních podniků. Já se jmenuji Aleš Vlk, jsem z portálu vědavýzkum.cz a budu vás tím dnešním pořadem provázet. Dneska jenom bych chtěl na začátku hned poděkovat partnerům, kterým je Národní centrum průmyslu 4.0 při Českém vysokém učení technickém v Praze a agentura CzechInvest. Vysíláme ze sídla společnosti Deloitte v Praze, takže vás vítáme odsud z nového studia a dneska stejně jako minulé máme na sobě roušky, snažíme se chovat odpovědně, takže doufejme, že všechno bude v pořádku. Dnešní téma je nesmírně zajímavé, je to digitální výroba krok za krokem. Je už to čtvrtý díl v tomto pořadí. Viděli jsme digitální dvojče, viděli jsme aditivní výrobu a 3D tisk. Minule jsme viděli prediktivní údržbu a nové technologie a všechny ty minulé díly si můžete zhlédnout na webu Národního centra průmyslu 4.0. No a to je snad z mé strany všechno, možná ještě jednu technickou věc a to je to, že vy, co se díváte a děkujeme vám, že jste si v tomto předvánočním čase našli na nás čas, můžete, když budete mít zájem, dávat své otázky přes aplikaci Slido a my se budeme snažit na ně odpovědět. Kdyby náhodou nedošlo na ty odpovědi, tak se omlouváme, ale budeme se snažit, aby všechno bylo v pořádku. Takže to je z úvodu všechno a já už se těším na svého prvního hosta. Tak jsme tady naspátek, z režie mi jenom řekli, že se musím omluvit, že to není aplikace Slido, ale je to něco jiného, takže za to se omluvím, drobná maličká technická chyba. A já už bych chtěl zde uvítat Petra Vojtu z Abra Software. Petře, dobrý den. Dobrý den vám, Aleši, i návštěvníkům a posluchačům. A chtěl bych na začátku, abyste se jenom v krátičké chvíli představil, jestli můžete. Tak, dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Petr Vojta a jsem obchodní ředitel společnosti Abra Software. A jestli je teda prostor teď i pro představení společnosti. Společnost Abra Software je technologická firma a my vyvíjíme a dodáváme informační systémy pro firmy všech velikostí a všech oborů. A vlastně tím našim zákazníkům pomáháme, a je to i téma dnešní roadshow, digitalizovat jejich procesy a vlastně pomoci jim řídit firmu, dívat se na data v souvislostech a pomáhat jim s jejich podnikání. Je to téma, je zajímavé, je to vlastně digitalizace. Vy máte informační systém jako jedno místo pravdy, což je zajímavé. Já vám tady klidně předám potom překlikávač. Chci se zeptat, jestli než půjdeme na ten informační systém, jak vy vnímáte ten pojem digitalizace? Jak široké nebo úzké je to pro vás? Toto téma je opravdu široké. Ono, digitalizace je v tom základu nahrazování nějakých papírových, nějakých, řekněme, analogových procesů těmi digitálními. A my v rámci toho informačního systému se na to díváme velmi komplexně, protože spíš jde o to propojovat ty dílčí malé digitalizované buňky, které jsou v tom systému a v tom procesu a propojit je v jeden velký celek digitálně. Takže je to široké téma určitě. Ten název té prezentace je velmi zajímavý. Jedno místo pravdy. Co je zapotřebí udělat pro to, aby informační systém byl opravdu jedno místo pravdy? A co to vlastně znamená? Já o tom určitě budu mluvit později v průběhu té mojí prezentace, ale základem je to, aby ty data, která ten podnik má, která generuje, která se v něm jako vytváří, aby byla na jednom místě. Aby ten, kdo ty data využívá, měl jedno místo, kam se může podívat a říct, tady ty data jsou správně. Je to právě to jedno místo pravdy a mohl se o ty data opřít. Bezvaný, možná se můžeme podívat na první snímek. Tak možná ještě jenom dopřesnění ohledně společnosti. Už jsem říkal, pro koho děláme, co děláme. Důležité je, že působíme v Čechách i na Slovensku a nově i ve Švýcarsku. A mezi naše zákazníky patří jak ty malé firmy, protože pro ně máme produkt, ale hlavně ty střední a větší z řad výrobních, ale i obchodních společností. Já možná bych na začátek rád řekl, jak my se díváme na ten ERP, kde on má vlastně svoje místo v tom výrobním podniku, protože to téma je dneska výroba. Já jenom, pardon, já vás jenom doplním, já samozřejmě říkal jsem si
ERP, co to je? Enterprise Resource Planning, čili vlastně v podstatě ten velký informační systém robustní, kdyby se tak vzal. Je to nástroj právě na řízení těch firemních zdrojů. Jasně. Budu o tom mluvit a určitě o tom budou mluvit i další kolegové. A mezi ty zdroje patří technologie, lidi, finance, čas, informace. Takže všechno tohle se v tom systému dá a mělo by se řídit. A jenom chci dokreslit vlastně to, kde leží ten systém v té hierarchii těch jednotlivých systémů. Opravdu dole, na tom základu, jsou ty technologie. Tam jsou ty PLCčka, jsou tam ty stroje, které vlastně tvoří tu hmotu. Nad nimi je nějaká vrstva toho řízení, protože ty stroje se musí nějakým způsobem řídit. A dochází vlastně k optimalizaci, k řízení těch jednotlivých procesů, nejenom ve výrobě, ale třeba ve skladech. A co je důležité, nad tím vším stojí ten informační systém. Mm-hmm. To jedno místo pravdy je spojené s tím, že vlastně ty data mají jít od spoda nahoru do toho informačního systému, aby se ty data ukládaly na jednom místě. A ta špička té pyramidy je BI, je reporting. A potom vlastně ty analytické nástroje se dívají na to jedno místo a mají ty informace z těch jednotlivých vrstev od spodu. Takže proto to jedno místo pravdy. Co je důležité, tak informační systém je komplexní věc. V našem pojetí je to komplexní systém, který obsahuje mnoho modulů a vlastně pokrývá většinu procesů, které se v té firmě odvíjí. Co ta firma dělá? Je jedno, jestli je obchodní nebo výrobní nebo kombinace, ale má několik procesů, které se realizují v té firmě. A je důležité, aby ten informační systém vlastně pokryl všechny ty procesy a v našem pojetí ten systém obsahuje moduly a nástroje pro řízení vztahu se zákazníky. A je jedno, jestli to je výrobní firma nebo obchodní firma, vždycky je základem zákazník nebo dodavatel, to znamená oblast CRM. Potom všechny firmy nějakým způsobem nakupují. Do výroby nakupují materiál, polotovary a tak dále a potřebují nějakým způsobem evidovat. A už tady, pardon, jenom ta rouška. S tou rouškou to není jednoduché, no? Není to jednoduché. I ten nákup je potřeba digitalizovat. Často se vidí e-mailové objednávky na dodavatele, často se vidí papírové objednávky a tak dále. A už tady je jedno místo, kde se dá ten proces velmi digitalizovat a dostat ty místa do jednoho systému. A samozřejmě tím, jak se nakupuje, tak to zboží se do té firmy dostává a musí se někde skladovat. A i při tom skladování je to o digitalizaci, automatizaci. Ty skladníci dříve chodili s nějakými papíry a říkali, musím toto zaskladnit, měli to vytištěné. A dneska už je normální, že chodí s nějakým PDF, PDA zařízením, nějakým tabletem a realizují to digitálně. Takže sklad. No a samozřejmě tématem dnešního roadshow je výroba, digitální výroba. Tak i ta výroba patří do těch procesů. A ona vlastně navazuje na to, co by bylo předtím, to znamená, ví o zákaznicích, ví, jaké má, co se musí nakoupit, ví, co se musí skladovat a co je skladem a vyrábí. A i ta výroba by měla být digitální. To znamená propojit světy fyzických strojů s tím ERPem, aby jsme věděli, jestli ten stroj běží nebo neběží, jestli se vyrábí včas nebo nevyrábí. Další ta otázka je vlastně, v čem to spočívá, ta vlastně digitalizace procesu? Kde to vůbec začíná, kde to končí? Ta digitalizace, já myslím, že to jsou i témata, o kterých budou mluvit další řečníci, protože ta oblast digitalizace je hnutí, je způsob myšlení. Dá se digitalizovat jeden malý proces, ale důležité je se na to dívat v kontextu a digitalizovat všechno v té firmě. A třeba v té výrobě, tam to začíná o tom, že se propojí opravdu ten svět těch strojů s tím světem toho ERPu, aby ty požadavky na to, co se má vyrábět, se nenosily v hlavách lidí, nebo na papíru, nebo v Excelu, ale nosily se tak, že se smáčkne jedno tlačítko a ten stroj, anebo ta linka se nějakým způsobem rozjela. Vlastně připomínáte, vím, že jsme měli na začátku přednášku, myslím, že to bylo už před 3 měsíci a takový neduch těch lidí bylo to, že oni vlastně mají robustní systémy, ale stejně si věci počítají vedle toho v Excelu, stejně si to píšou někde někam, čili vlastně tím cílem je to uspořádat a vlastně aby to bylo na jednom místě, aby se s tím dalo pracovat, jestli tomu dobře rozumím. Přesně tak, určitě se zbavit všech vedlejších evidencí, přesně jak říkáte, v Excelu, v papíru, někdo má třeba i 2 systémy na podobnou věc, takže z tohohle se zbavit a to má být právě cílem nějakého, řeknu, digitalizačního projektu, něčeho, co způsobí dokonce tu plnou digitalizaci. I e-mailu, že všechno je to vlastně, že to může být v tomto směru integrováno tady do toho. To patří do té oblasti toho CRM, do oblasti práce s těmi zákazníky, protože i to, kdy zákazník objednal, co vám psal, je součástí toho jeho otisku v tom systému. Ano. Co tam máme dál, se můžeme podívat? Tady jenom jsem chtěl dokreslit to, že ty data, která se vytváří v tom procesu, se někam zapisují a mají svůj obraz v účetnictví, protože ten informační systém je i o číslech a o financích, mají vliv i na mzdy a personalistiku a co je důležité, pomáhají tomu managementu tu firmu řídit.
mnohem efektivněji a na základě dat v nějakých souvislostech. Takže proto říkáme jedno místo pravdy, aby ten management, ty majitelé té firmy se mohli dívat do jednoho místa a dívat se na data, jak fungují zákazníci, jak funguje obchod, jak funguje nákup, jak funguje výroba a měli ty informace na jednom místě. Velké téma je internet věcí. Jak do toho patří internet věcí? Internet věcí do toho určitě patří, protože on je vlastně spojkou mezi tím fyzickým světem a tím elektronickým. Mm-hmm. A já možná ještě trošičku odbočím do toho digitálního procesu, do digitální výroby. V našem pojetí to není jenom o propojení strojů, ale je to o celém procesu, jak se zpracovává požadavek zákazníka. A dneska už je normální, že firmy a i koncoví uživatelé si objednávají na e-shopu. Objednávají si v nějakém konfigurátoru a už tam vzniká vlastně ten jejich požadavek. A v době, řeknu průmyslu 4.0, je to hodně o individualizaci. Takže ten systém musí být schopen přijmout tu objednávku, která může být v mnoha případech hodně individualizovaná a musí ji projevit v tom systému. A v tom našem pojetí samozřejmě objednávka přijetá, víme, co zákazník chce. Přichází to do fáze přípravy výroby. A tady je třeba ukázka propojení těch světů. Používáme a ten informační systém se integruje s jinými systémy, jako je třeba Teamcenter od společnosti Siemens, který dokáže ten výrobek připravit, který dokáže naplánovat tu výrobu toho výrobku, nebo Factorio, ti zase pomáhají ze simulací té výroby. Znamená, ta výroba se dokáže přizpůsobit vlastně tomu výrobku té zákaznické unikátnosti a přizpůsobit ten proces. Pokračuje to samozřejmě výrobním příkazem, to znamená, někdo říká, je potřeba toto vyrobit a nastává sledování průběhu výroby. Ta výroba nějak probíhá, dělají stroje nebo ji dělají lidé a je důležité ty informace z těch strojů, z těch linek, z těch lidí dostávat do systému, aby notabene i ten zákazník, protože formou nějakých notifikací může být informován o tom, v jakém stavu se nachází ten jeho výrobek, ta jeho výroba. Takže je potřeba ty data sledovat. Tam je třeba prostor na to IoT, kde ty čidla můžou měřit, jestli ten stroj běží nebo neběží. Tím, že se ty data sbírají, vzniká digitální rodný list. Víme, kdo ho vyrobil ten výrobek, jak se vyrobil, za jakých podmínek, všechno se to ukládá na jednom místě. A samozřejmě, když se ta výroba ukončuje, tak ten výrobek jde na sklad, může jít zákazníkovi notifikace, váš výrobek je vyroben a přes expedici, kdy dneska si ty systémy můžou povídat se systémy dopravců, může odcházet automaticky ten výrobek zákazníkovi. Takže ta digitalizace je o tom celém procesu, kdy zákazník vlastně se jednak dozvídá o průběhu té výroby a jednak lidi ve výrobě nemusí ty věci přenášet ručně ze stavu do stavu. Mm-hmm. Vy jste se mě ptal na to IoT, je to opravdu propojení fyzického světa s tím světem ERPu. Během té výroby vzniká spoustu hodnot, měří se teplota, tlak, vlhkost, otáčky a tak dále. A tyhle ty elementy jsou třeba důležité pro vlastnosti toho výrobku, pro kvalitu, pro prokázání kvality. A dřív ty systémy, a možná to tak ještě pořád je, že se ty data sbírají bokem, někde zůstávají v nějakých skladech. Pro nás je to důležité zaznamenat do toho informačního systému, aby je ten obrázek nahoře, aby součástí toho výrobku byl záznam o těch parametrech, za kterých ten výrobek vznikal. A to, co je třeba vidět pod tím, tak i ty data se dají reprezentovat zákazníkům. Ten zákazník potom vidí, že ten výrobek byl vyroben s nějakými parametry a může se o toho přijít. Proto to jedno místo. Pomaličku se blížíme k závěru. Já se ještě zeptám z hlediska e-commerce. Proč je e-commerce zajímavý a důležitý pro zákazníky? E-commerce je určitě zajímavé téma. Ono to souvisí s tím, že dochází vlastně k propojování zákazníků a výrobních firem. Dochází vlastně ke zkrácení toho dodavatelského řetězce, co je spousta firem, je schopná ty svoje výrobky rovnou prodávat. Dneska spoustu firm vyrábí, přeprodává to někomu jinému, kdo to dál přeprodává nebo montuje, ale je příležitost v rámci e-commerce, aby ty výrobky byly přímo prodávané koncovým uživatelům. A tím, že ty data jsou na jednom místě, se může vytvořit e-commerce řešení B2B, kde ten zákazník uvidí, co ta firma vyrábí. A to propojení právě je v tom, že vidí nejenom skladovou dostupnost, ale vidí i, kdy to bude vyrobeno. Znamená, může se dozvědět o tom, kolik výrobku bude v jakou chvíli vyrobeno a objednat si je ve správný čas, kdy je potřebuje zrovna. Ještě se tam asi na poslední věc. Mluvil jste o reportingu, který je nesmírně důležitý. Jsou ta data z toho ERP systému jediným zdrojem v tom reportingu? Nejsou jediným, ale jsou tím hlavním, protože je důležité, v tom informačním systému se potkávají data, která mají souvislost s financemi.
to znamená s nějakými penězi. Data v jiných systémech mají souvislost třeba s výrobním procesem a pokud ten report potřebuje kombinovat tyto dva zdroje, tak si může šáhnout i do jiných zdrojů, aby ty data správně zkombinoval a právě tam byly vidět ty souvislosti, jak třeba ovlivňuje obchod, výsledky, jak ovlivňuje výroba a termíny dodávek spokojenost zákazníků, proto ty data v souvislostech. Krásně jsme to stihli. Petře, děkujeme moc krát. Přejeme hezké prožití předvánočního vánočního času a my se budeme za chviličku těšit na dalšího speakera. Skvěle, moc krát děkuji za pozvání a bylo mi ctí. Děkuji. Díky. Tak dámy a pánové, vítám tady dalšího hosta, to je Jiří Dušička ze společnosti Deloitte. Jirko, dobrý den. Dobrý den. Já vás poprosím jenom na začátku o kratičké představení, kdybyste byl tak hodný. Tak ještě jednou dobrý den, mé jméno je Jiří Dušička, jsem z oddělení poradenského týmu, které se zabývá jednoduše cestami, jak dělat více z méně, to znamená optimalizacemi v řízení dodavatelských vztahů, provozního zlepšování, mám zkušenosti a i s vedením větších transformačních projektů. Poslední dobou se zabývám převážně s tím, jak kombinovat do tradičního poradenství nějaké prvky technologií, digitalizace a nějakým způsobem pomáhat firmám vlastně zlepšovat rozhodovací procesy napříč doménami. Už jsme tady minule s vaším jedním kolegou mluvili o tom, že vlastně Deloitte se z té poradenské společnosti, když jsme to kdysi měli, daňové věci, účetní věci vlastně přetransformovalo do technologické společnosti. To pravda, že vlastně je to daleko širší rozsah, než to tradičně bývalo zvykem. Souhlasím. U nás je to stejné. Jak jsem zmiňoval, už se hodně posouváme od toho tradičního poradenství, kde vzniká na konci naleštěný report s krásnými radami, ale opravdu se snažíme už do toho zakomponovat nějakou větší přidanou hodnotu pro toho koncového zákazníka. To znamená před mu něco hmatatelného, něco, s čím může pracovat dál a pro mě. Digital Lean Manufacturing, máte tam věci, co se týká štíhlé výroby. Jak spolu souvisí ten koncept štíhlé výroby a té digitální transformace? Jak vy to vidíte? Doplňuje se to vzájemně? Jde to proti sobě nebo to na sebe navazuje? Určitě to je zajímavá otázka, protože myslím si, že myšlenky a principy štíhlé výroby nás přežijí všechny. A myslím si, že je to i ta myšlenka, proč se tím dneska zabývám a je to i ta myšlenka, kterou chci dneska předat. A protože si myslím, že pokud dneska společnosti nebudou mít dostatečně silný základ v těchto vlastně principách, základech, tak dost často se může stát, že skončí v nějakých, řekněme, omezených individuálních digitálních aktech, nějakých izolovaných řešeních, které můžou pak skončit dost často nějakým zklamáním. Když se vlastně dneska podíváme na ten koncept jako takový, tak vlastně štíhlá výroba nebo Six Sigma v podstatě je hodně orientovaná na zákazníka, nebo i ty principy jsou takto orientovány. Lean jako takovej tradičně byl hodně zaměřený na procesy, na procesní zlepšování. Six Sigma víc datově založená, taky ale hodně zákaznicky orientovaná a vlastně tím prostupuje v podstatě ta vize nebo ta myšlenka toho neustálého zlepšování. Samozřejmě vlastně tyto konvenční metody mají nějaké svoje limity z hlediska provozní efektivity a to je vlastně přesně ten moment, kde vstupuje vlastně ta forma nějaké digitalizace. A když se vlastně podíváme na té cestě, tak dneska vlastně dobře stavěné lean týmy v těch výrobních společnostech dost často ví, co jsou ty kritické oblasti k řešení a čím by se měli zabývat. A myslím si, že dokážou s tím pracovat a je tady opravdu docela důležitý bod, jak vlastně pracovat vlastně s tím potenciálem, protože je důležitá otázka si klást, co vlastně řešíme. A jaký vlastně význam můžou mít vlastně ty řešení. To znamená, jak naplnit ten business case. Je to dostatečně významná oblast, kterou bychom se měli zabývat. Lze to vyřešit konvenčně nějakým naším přístupem. Lze to vyřešit nějakou technologickou vychytávkou. A to jsou ty otázky, které by si měli určitě klást.
tyto vlastně, jak to nazvu, lean týmy, protože spousta problémů dneska se dá vyřešit konvenčními přístupy, spousta problémů vzniká jinde, než řekněme výrobní části podniku, dost často v obchodu, případně v plánování. Takže dřív, než se pustí, ta myšlenka je, než se pustí firma do nějaké investigace technologií, jak je použít, jak je zavést, tak je důležité si tato mentální cvičení provést. Tím nechci samozřejmě odrazovat od toho, že by se neměl objevovat a nějakým způsobem investovat do technologií, ale je důležité nedělat tyto unáhlené, izolované kroky a nějakým způsobem to pojmout koncepčněji, tak stejně jako se koncept téhle výroby implementoval transformačně a nějakým, řekněme, holistickým přístupem, tak je důležité, aby vlastně k té digitalizaci se přistupovalo stejně. Takže jestli tomu rozumím, ve své podstatě vlastně ta sama o sobě digitalizace není tím jediným samospásným řešením. Je dobré jít vlastně naspátek a podívat se nejdřív na ty principy, které jsou tady zatím, ať už to prostě štíhlá výroba, Six Sigma a tak dále. A pak teprve na to vlastně stavět digitalizaci jako určitou nástavbu, protože když začneme jenom tou digitalizací ve špatně řízeném provozu, když to řeknu, tak vlastně nám to nepomůže. Spíše nám to zakonzervuje ten daný stav, když to takhle. Přesně tak, je důležité. Aby to DNA vlastně té myšlenky, těch principů štíhlé výroby byly opravdu zakořeněny v té společnosti. Je důležité, aby ty společnosti nedělaly jenom lean, ale byly opravdu lean. A to samé vlastně se dá hezky přenést vlastně do toho digitálu. To znamená nedělat jenom digitální věci, ale být opravdu digitální. A to je ta propast mezi těmito vlastně dvěma. Těmito dvěmi myšlenkami je právě ta změna té kultury. Proto se hodně odkazuju na tu transformační cestu. Je potřeba, aby se na to koukalo opravdu obširněji, ne opravdu izolovaně na nějaké, řekněme, problematické oblasti, ať už je to výroba, nebo je to udržba, ale opravdu holisticky napříč všemi doménami ve společnosti. Když se podíváme, určitě v oblasti štíhlé výroby máme za sebou dlouhou tradici. Dá se z něčeho víc, z něčeho se poučit to, co se třeba povedlo, nepovedlo právě při aplikování principu štíhlé výroby při té další digitalizaci? Máme tady nějaké věci, chyby, ze kterých bychom se naučili, nemohli bychom je opakovat? Určitě. Myslím si, že to je přenositelné. V mnoha publikacích, když se podíváte na důvody, proč lean transformace selhaly, naleznete čísla 60%, 80%, někdy 90% selhalo. Myslím si, že ty asi hlavní klíčové body jsou přesně v tom, jak tyto firmy pojeli tady tu změnu. A jak se na to vlastně dívali, co vlastně očekávali od toho, že jim to přinese za 2, 3 roky, 5, 10. A pokud tam nebyly jasné kritéria, my to nazýváme design kritéria nebo klíčové faktory úspěchu, tak samozřejmě dost často ta cesta mohla být trošku krkolomná. A s tím vlastně spojený ten holistický přístup, o kterém jsem mluvil. A to znamená vnímat to opravdu od A do Z. Ty problémy často opravdu vznikají jinde než v výrobách a ty problémy vznikají tam někde, kde opravdu to může omezovat tu provozní efektivitu. Takže to vlastně se pojí i řekněme s nějakou tou kulturní změnou v těch firmách. To znamená, vracím se opravdu zase k těm klišé závěrům typu komunikace, zapojení lidí, jak s nimi pracovat, jak využívat ty agenty změn, to znamená ty klíčové ovlivňovatele ve firmě, jak je využít vlastně k té transformaci. Takže tyto, řekněme, obecné závěry jsou opravdu aplikovatelné i v té oblasti digitálních transformací a v podstatě, když se pak podíváme vlastně, čím to končí, tak ten pomyslný strop té provozní efektivity samozřejmě může pak ta společnost objevovat skrze nějaké technologické prvky automatizací, případně vlastně pak se vydat tou cestou skrze datovou analytiku, využívání dat, digitalizace procesů. A to je vlastně ta moje myšlenka, kterou bych chtěl hlavně tady zanechat, je opravdu projít si tím mentálním cvičením, než opravdu šáhneme do investigace těchto technologií, tak se opravdu zamyslet nad tím procesem prvně, zamyslet se nad tím vlastně business casem, který předtím vlastně leží a opravdu ověřit si, že jsme schopni využít ty konvenční přístupy, základy, které tam v té firmě jsou.
Takže vlastně se dělá takový vlastně interní audit, opravdu na nečisto, zamyslet se nad sebou, nad tím smyslem, co tady je, protože my jsme to měli i u té prediktivní údržby, u 3D tiskáren, nakoupení nějakého segmentu, který je ve vyšší hladě náročnosti jedné 3D tiskárny nebo digitalizace, jenom určité úrovně, vlastně nám opravdu ve své podstatě nemusí vyřešit nic. Je důležité se na to dívat jako celek, ten holistický přístup, a to potom nás může posunout výš. Přesně tak, přesně tak. Ono v podstatě pro koncept digitální továrny v podstatě ty střeva jsou pořád stejné, využívají ty stejné principy, jak jsem zmiňoval. Je to hodně procesně datově orientovaná věc. Je to opravdu o tom, že ty digitální prvky dokážou skokově akcelerovat tady ty změny v případě tam, kde samozřejmě už to nejsme schopni dělat konvenčně. Takže je to opravdu o tom využívat tady ty akcelerátory, ale využívat je s ohledem na opravdu to naplnění toho business case. Já se spíš zeptám ze zajímavosti. Určitě máte za sebou nějaké implementace tady těch věcí ve výrobních podnicích a tak dále. Co se vám ukazuje jako třeba hlavní překážka? Nebo kde jsou ty věci, kde se to opravdu povedlo? Hovořil jste o kultuře, jestli je tam i role toho leadershipu, že samozřejmě je zapotřebí, aby prostě byl někdo, kdo si to vzal za svý. Co vidíte jako důležité? Určitě. Kdybych to měl zhrnout, ten rámec nebo ty design principy pro tu evoluci. Hodně věcí už jsem tady udělal, jen to zhrnu nebo zmínil. Je to opravdu o tom mít ten proces v popředí. To znamená, vždycky ta technologie měla následovat. Technologie nevyřeší problémy. Tam může být nějakým způsobem katalyzátor pro změnu, akcelerátor, ale rozhodně je to o tom opravdu se soustředit hlavně na tu očekávanou hodnotu z pohledu té procesní změny. Zmínil jsem širší pohled. Opravdu spousta problémů začíná jinde. Měli jsme zkušenost, dělali jsme s klientem, kde opravdu ten problém se tvářil, že je ve výrobě, ale ve výsledku jsme zjistili, že to je o prodejním plánování, jak ho změnit, jak forecastovat, jak pracovat s nákupem. To je podporuje vlastně tu myšlenku, než se pustit do nějakých implementací a drahých řešení, opravdu se zaměřit na to, co už tam v uvozovkách baráku máme. A hlavně vybrat si správný startovací bod, vybrat si něco, kde ten proces je relativně stabilní, máme lidi, kteří mají zájem experimentovat, je tam dostatečně silný technologický základ a máme lidi, takzvaný ovlivňovatele, já to nazvu influencery, to je dneska populární, který mají určitou neformální autoritu a pomůžou nám skrze tady to řízení změny pomoct protlačit tyto vlastně myšlenky. A ten poslední asi důležitý bod nebo rozdíl oproti tomu konceptu štíhlé výroby je to, že digitální transformace mají skokové zlepšení, to znamená, ty změny nebudou vidět tak jako vlastně ve štíhlé výrobě, kde vidíme každý den nějaký progres, nějakou změnu. Tady opravdu je potřeba při těch investicích, ať už do lidí nebo do dalších věcí, opravdu jako mít trpělivost, protože vychovat si někoho, kdo dokáže pracovat s těmi daty, kdo dokáže vyhodnocovat, prostě se nestane za týden ani za měsíc, je to opravdu dlouhodobá záležitost, takže je opravdu důležité mít tu dlouhodobou optiku a v mysli. Mm-hmm. Zeptám se, když se takhle zamyslím, samozřejmě situace je díky i té situaci covidové, kterou tady máme, není úplně jednoduchá. Otázka, jaký to třeba bude mít dopad na tohle ty věci, ale naopak se třeba ukázalo, že některé jaksi výrobní podniky, některé závody začaly právě v kontextu té situace, která tady je o tom daleko víc přemýšlet. Máte ty zkušenosti, že to mělo nějaký dopad, že to bylo nějakým iniciátorem nového pohledu na věc? Určitě to bude to akcelerátor, bude to nutit ty společnosti přemýšlet jinak. A myslím si, že budou opatrní asi v tom, kolik a kde budou chtít investovat, vzhledem samozřejmě k nějakým potížím z hlediska cash flow. Ale určitě tam ta ambice, ta chuť tam je. Může to dost jednoduše sklouznout právě k těm izolovaným pilotním řešením, které můžou končit zklamáním a můžou způsobit takové to nechutenství ve firmě se tím zabývat dál, protože jednou už nám to nevyšlo, tak proč se tím zabývat znovu. A takže je opravdu důležité se nad tím zamyslet a mít v hlavě ten dlouhodobý horizont, nekoukat se opravdu jenom, co nás pálí teď, ale spíš, co nás bude pálet následující 3 roky a myslím si, že těch věcí možná vyplave ještě mnohem více. Pomalečku se blížíme ke konci. Já se zeptám na poslední otázku. Z hlediska toho postupu, přece jenom Česká republika z hlediska průmyslové výroby, řekněme, jedna ze zemí, která má opravdu
velký podíl na HDP, je to založeno na průmyslu, na výrobě a tak dále. Hovoří se o tom, že to je složité, že jsme taky vázáni na automobilový průmysl. Jak to vidíte obecně optimisticky 3 až 5 let výhled vůbec našich podniků, malých, středních, popřípadně těch větších a digitalizace, jsme schopni vůbec se dostat třeba na tu úroveň toho okolního Německa, které máme třeba jako benchmark? To je určitě ambiciozní cíl. Myslím si, že ten potenciál tam skrytý může být. Myslím si, že ty diskuze kolem zlepšování digitalizace českých firm tady už probíhaly před covidem. Myslím si, že ten covid prostě bude sloužit jako ten katalyzátor, protože každá firma to zažila, má nějaké dopady, které musí řešit, které se neprojevily možná hned, ale projeví se v následujících měsících nebo letech. A myslím si, že to bude mít obrovský dopad na změnu toho vlastně, jak dneska řídí vlastně ty své dodavatelské řetězce. Takže možná tady budou vznikat nějaké efekty a opravdu to je věštění z koule. Nejsem schopen říct veškeré ty dopady, ale věřím, že to bude hodně významné. Tak já bych řekl, ať to bude tak nebo tak, tak si myslím, že Česko je zajímavé v tom, že nějakým způsobem se s tím vždycky vyrovná, ať už tím správným směrem. Takže Jirko, my vám moc krát děkujeme a přejeme mnoho pracovních osobních úspěchů a těšíme se na dalšího řečníka. Děkuji moc za pozvání. Tak dámy a pánové, vážení přátelé, vítám tady dalšího hosta, je to Pavel Bortlík ze společnosti Acam Solution. Pavle, dobrý den. Dobrý den. A jsme tady s prezentací, která se jmenuje Automatizace a digitalizace malých a středních firm z vlastní zkušenosti. Takže jestli, Pavle, byste si mohl v krátkosti představit vy a vaši společnost. Určitě. Dobrý den, já se jmenuji Pavel Bortlík a jsem ředitelem společnosti Acam Solution, která se zabývá výzkumem, vývojem robotických pracovišť a následnou integrací do průmyslových podniků. Zeptám se, je to tady téma, mluvíme o digitalizaci. Co pro vás vůbec znamenají ty pojmy digitalizace, automatizace v kontextu průmyslové výroby? Pro mě osobně velká příležitost pro malé a střední podniky, protože vzhledem k tomu, že musíme bojovat s konkurenceschopností a udržitelností, tak je potřeba hledat ty cesty. Speciálně v dnešní době. Já poslední měsíce jsem byl svědkem toho, kde se průmyslová výroba přesunula do východních zemí a speciálně ovlivněním té pandemické situace nebyli schopni dostávat svým závazkům, což je velký problém a myslím si, že to hodně motivuje ty dílčí majitele těch firem, aby přemýšleli, jak si tu výrobu udržet u sebe doma. Takže to vlastně považujete za jednu z těch hlavních motivací. Jaké jsou další motivace právě malých a středních podniků? S jakou se setkáváte? Ony ty motivace si spousta lidí představí. Automatizace rovná se nahrazení lidí a snížení nákladů. Paradoxně za dobu více než 10 let, co já se tady té automatizaci věnuju, tak je tohle minorita. Oni většinou, ti naši zákazníci, přemýšlejí nad tím, jak vůbec navýšit efektivitu té výroby, jak tu výrobu posunout na vyšší úroveň z hlediska kvality a parametrů nějakého užívání moderních technologií. Takže speciálně ještě nedávno se tady projevovala nezaměstnanost nižší 4%. Takže tam nebyla otázka, kde eliminujeme zaměstnance, ale kde ty zaměstnance můžeme vzít. Takže ta motivace spíše pramení z těchto parametrů. Mm-hmm. Můžeme se potom podívat na nějaké konkrétní příklady z vaší praxe? Určitě. Já ještě k té digitalizaci, co se týče té infografik, na to jsem trošku zapomněl. Ta digitalizace pro mě osobně ještě hodně působí v oblasti digitálních dvojčat. To je takové obecné téma, ale my ho opravdu využíváme na ty simulace. Takže jestli bych měl říct, co pro mě osobně znamená digitalizace, tak je to právě ty simulační nástroje, ve kterých my jsme schopni modelovat ty dílčí výstupy naší práce. A co se týká té automatizace, tak tam je to, jak jsem říkal, navýšení efektivity a celkově posunutí toho výrobního procesu na tu vyšší úroveň, abychom byli schopni konkurovat těm západním zemím. Tak tady máme další obrázky, vidím. Jasně, tady v principu já bych chtěl předat těm posluchačům z malých a středních podniků
nějaké praktické příklady, jmenuje se to Z praxe. Takže já jsem tady nachystal nějaké aplikace, asi je nebudu jmenovat, těch aplikací je spoustu. Většinou jsou tam ty roboty, ale chtěl bych popsat nějaký jeden modelový příklad z praxe, který je na to zavádění té automatizace. Pro příklad jsem si zvolil aplikaci, kterou jsme řešili společně s CzechInvestem, a já se zkusím oprostit od toho, že to byla expresní automatizace výroby filtrů pro složky záchranných systémů, a budu popisovat čistě ten proces, jak ta automatizace postupuje. Takže na začátku je potřeba definovat nějakou potřebu té automatizace a proč ta automatizace vlastně by měla být implementována. Tady CzechInvest výborně zpracoval to, že je potřeba zajistit kontinuitu té výroby, což je jedna taky z důležitých motivací. Je definována potřeba, poté je potřeba analyzovat ty procesy, které se u těch výrobních podniků vyskytují. V okamžiku, kdy jsou popsány, to je hodně důležitá část, protože malá chyba v zadání potom může vést na výstup řešení, který úplně neplní ty parametry, což je podle mě u těch malých a středních podniků hodně velkým strašákem, proč se té automatizaci vyhýbat, ale rozhodně to není argumentem, protože správnou metodikou tomu jde zabránit. Poté, když máme definované zadání, tak se většinou zpracuje nějaká kalkulace. Ta kalkulace je většinou akceptována tím zákazníkem a potom se postupuje k těm modelačním nástrojům a simulacím, kde se definují vlastně ten výstup, který může zákazník očekávat. V okamžiku, kdy je schválený, tak se přistupuje k té samotné výrobě, realizaci, implementaci, a co je to z mého pohledu hodně důležité, tak je zaučení té obsluhy a celkově těch provozovatelů té automatizace, aby ta automatizace sloužila jim a ne aby oni sloužili té automatizaci. Což mnohdy u spoustě nepovedených aplikací to slouží tak, že ta automatizace má zefektivňovat provoz, ale může to dopadnout tak, že ten provoz je potom méně efektivní, protože ti lidé s tím neumí. Takže tady je opravdu potřeba ten tým správně zaučit a předat tu automatizaci do toho provozu. Já když potom ukážu, jak vypadá taková aplikace, která se nasadila do provozu, tak není potřeba se té automatizace bát. Ta automatizace vlastně spočívá v tom, že je to nějaká skupina šestiosých robotů, pneumatických manipulátorů, řídících počítačů, které zajišťují chod toho pracoviště. Jo, a nemusí to být čistě jenom robotické aplikace. Spousta automatizace může být postavená také bez robotů. Jo, je potřeba opravdu zamýšlet se nad tou podstatou a ne nad těmi trendy. Protože co jsem zaznamenal zase před pár lety, tak objevil se tady nějaký standard Industry 4.0, kterého podstata je opravdu výborná, ale najednou bylo spoustu informací na ty malé a střední podniky, které říkali, všechno je Industry 4.0, všechno musíte mít, a začali se v tom podle mě ti zákazníci hodně ztrácet. Takže tam je potřeba opravdu se dívat trošku kritickým pohledem na to, co opravdu ta jejich aplikace potřebuje, a být součástí toho procesu. Protože většinou ten člověk, který bude tu automatizaci používat, ten proces zná mnohem lépe než ta společnost, která mu tu automatizaci integruje, což je v pořádku. My jsme tady s předřečníkem hovořili taky o tom, že je vlastně zapotřebí se na to dívat jako na jeden celek. Že to nemůžeme vlastně vytrhnout jako jednu malou součást, ale opravdu si třeba i předtím, než cokoliv se začne dělat, projít si nějaké mentální cvičení, udělat si takový vnitřní audit toho, co je zapotřebí, protože například nějaká automatizace nějakého drobného úseku nemusí vyřešit celkový problém, který nějaký výrobní podnik má. Je to tak, no, já vždycky říkám, je mnohem lepší 2 měsíce přemýšlet a popsat to zadání komplexně a poté definovat ty dílčí uzly, které je možné zautomatizovat, než si říct, tady je to úplně jasné, tady musí být robot, nebo tady musí být jednoučelový stroj, a ve finále se potom zjistí, že se ten problém posunul jenom o stupínek dále. Tady koukám, máme na sebe navázány nějaké vlastně různé prvky výrobního procesu. No, tohle je výstupem takové geneze myšlenkové, kde nás se často ptají, kdo jsou vaši zákazníci. Jo, my říkáme velké průmyslové podniky, ale také ty malé. Mm-hmm. A teď se mě ptají, jak vnímám vlastně ten střed mezi tím, kde automatizujeme automobilku, kde je hromada robotů, velká linka, a potom děláme nějaké malé zařízení. A postupem času od těch menších zákazníků, kde není úplně jednoduché definovat, co bude v následujícím časovém období. Protože mimo to, že tady byly větší kauzy jako Dieselgate, elektrifikace aut a podobně, tak žijeme v hodně turbulentní době z hlediska vývoje. Už to neexistuje, takže se vyvine jeden produkt a ten se třeba vyrábí 15 let,
ale neustále se vyvíjíme dál a na to reagovat tou automatizací je trošku problém. A spousta těch zákazníků říká, my bychom do té automatizace chtěli investovat, chtěli bychom ji používat, ale my nevíme, co bude za 2 roky a ten horizont té návratnosti nějaký si musíme stanovit. A my jsme nad tím přemýšleli dost dlouho na to, abychom si řekli, že chceme vyvinout nějaké univerzální řešení. A tím vznikl náš koncept HXG robotické univerzální buňky, která vlastně si pohrává s myšlenkou, že v průmyslu je konečný počet operací a v okamžiku, kdy je budeme všechny umět zkonstruovat do malých jednotlivých celků a dokážeme je pospojovat, tak jsme schopni potom řešit libovolný proces. Na základě téhle teze my jsme si definovali, že máme nějaký základ. Do toho jsme umístili zpočátku 6osý robot, potom otočný stůl za účelem nějaké paralelizace, potom otočný stůl i s robotem, abychom dosáhli ještě plné univerzality. A tím jsme navrhli základ. Tam jsme vyvinuli připojovací rozhraní. A tím připojovacím rozhraním jsme schopni na sebe napojovat ty dílčí operace, abychom z nich postavili ten proces. A když to dotáhneme potom dál, tak jsme schopni ty dílčí procesy spojovat do výrobní linky a poté rozebírat. Což vlastně je dost příhodné, protože v okamžiku, kdy my máme zařízení, které je univerzální a jsme schopni přecházet z jednoho procesu na druhý, otázkou pár kliknutí a několika minut, tak tím vlastně už se nemusíme zabývat tím, na jaký proces budeme tu automatizaci kupovat, ale jaké procesy si do vlastní automatizace nasadíme. Což potom nabízí tomu procesu značnou likviditu. Jo, já většinou ta automatizace, když je dobře postavená, tak má životnost třeba 10 let. Ale neznám moc projektů, které by měly takhle garantovanou tu životnost. Navíc jsou tam nějaké náběhy, doběhy toho projektu, což zase vede k nevyužívání toho robotu, který by měl pracovat pořád. To je tak nejšťastnější. Takže z tohohle ohledu my jsme šli touhle cestou. A potom, když tady ukážu, jak to vypadá v praxi, protože tomu vývoji už se věnujeme delší dobu, tak je to opravdu komplexní zařízení, kde vidíte dílčí moduly, které v sobě mají ty technologie a je schopné je propojit do té linky. A takhle jednoduše přijde člověk, odpojí tu buňku, připojí druhou buňku, potvrdí ji v počítači a najednou přecházíme na jiný proces. Takže vlastně vlastníme výrobní nástroj, který může dělat rozdílné operace pro rozdílné projekty a záleží jenom na nás, jak si definujeme to využití té naší technologie. Což si myslím, že je budoucnost pro ty malé a střední podniky, protože to umožňuje eliminovat ten počáteční argument, nevíme, co bude, automatizace není levná, takže radši nebudeme automatizovat, což je podle mě jediná chyba, která může nastat. Takže vy si myslíte, když říkáte jediná chyba, která může nastat, vidíte ve své podstatě automatizaci jako něco, čím si budeme muset projít. Bez automatizace asi těžko budoucnost. Já nejsem zastáncem toho argumentu, že by lidé neměli pracovat, všechno by měli dělat roboty, ale myslím si, že bychom měli využívat ten potenciál té automatizace, co nám dává. Nedávno jsem se bavil s majitelem velkého provozu a ten říká, je to logický krok, protože v okamžiku, kdybychom tady seděli s koňským povozem a snažili se konkurovat pendolínu, tak těžko uspějeme. Jo, takže v tomhle ohledu si myslím, že ta automatizace je budoucností a měli bychom se jí věnovat. Když se podíváme, bude to teda nějakým směrem, jaké největší překážky vidíte na té cestě? Samozřejmě někdo může říct, že to je otázka nákladová, že nemáme dneska cash flow, že to je náročné a tak dále. Co tam ještě vidíte za určité překážky nebo co slýcháte právě za obavy? Já si osobně myslím, že je to celkově mindset těch lidí, že v hlavě si nedokážou udělat ten krok, protože ty firmy nějakým způsobem fungují, oni mají nastavené nějaké procesy, ti lidé tam dokáží pracovat a mají pocit, že to automatizací, mimo to, že je to značná investice a měla by být, protože tam, kde se začínají cestou výherce, je nejnižší cena e-aukce pro výhry průmyslové automatizace, to nikdy nevede na nic dobrého. A v okamžiku, kdy ti lidé si ujasní, že tohle je ten trend a nebudou se snažit jenom splnit to, že ve vestibulu bude robot, který uvaří kafe a oni si řeknou, máme robota, plníme trend, vyrábíme stejně jako doposud, tak to půjde dopředu. A myslím si, že ten vývoj té průmyslové automatizace je extrémně rychlý, takže ty technické problémy nebudou v tom, že něco nepůjde vyřešit. V dnešní době si myslím, že je vyřešitelné automatizací téměř cokoliv, ale je k tomu potřeba si dopočítat tu ekonomiku, jestli to zrovna vychází, což u těch univerzálních řešení by mohlo mít snažší cestu, protože dokážeme tu návratnost rozpočítat na delší dobu.
a zároveň pokud si ti lidé odpovědní za to rozhodnutí, jestli automatizovat, dokáží obhájit to, že neudělají velkou chybu první investicí, tak si myslím, že dosáhnou toho cíle. Už se blížíme pomaličku k konci. Co byste poradil někomu, kdo by se třeba rozhodl automatizovat nějaká malá střední firma? Co by byly takové základní věci? Já si osobně myslím, že jediná chyba, která může nastat, jak už jsem říkal, je nedělat nic. Protože mluvil jsem o tom, že je to budoucnost, ona už to až taková budoucnost není, ale je to přítomnost. Lidé standardně automatizují a je potřeba udělat ten první krok, takže automatizujte, digitalizujte, ale s rozvahou. Je potřeba opravdu vědět, co od toho chceme získat předtím, než uděláme nějaký zbrklý krok, jenom abychom automatizovali. Takže klasická rada chvilku popřemýšlet, než se vrhnout do toho řešení. Jasně, ale je vždycky dobré najít si toho partnera, který je trpělivý, je schopný vysvětlit ty věci a provést je celým tím procesem a převzít na sebe tu odpovědnost. Takže máme za sebou překrásnou čtvrt hodinku. Pavle, děkujeme moc krát. Přejeme mnoho úspěchů v pracovním osobním životě a my poprosíme režii o další hosta. Vážení přátelé, já tady vítám dalšího hosta, to je pan Zdeněk Hanzálek a ten přichází z institutu, který má svoji značku, která je už zavedená, je to ČIRK, já se pokusím to říct, Český institut informatiky, robotiky a kybernetiky při Českém vysokém učení technickém v Praze. Musím říct, že to je teda... Není to úplně jednoduché. Takže Zdeňku, vítám vás tady a jen vás poprosím, jestli byste se v krátkosti mohl představit a co na ČIRKu děláte. Tak já pracuji v oddělení, které se zabývá optimalizačními algoritmy a vestavěnými systémy. A dnes se tady budeme hlavit hlavně o těch optimalizačních algoritmech, které jsou, myslím, vcelku klíčová součást právě pro například digitalizaci. Tak přesně tak, optimalizační algoritmy, když se podíváte na digitalizaci, jaký vnímáte vůbec v tom celém kontextu? Průmyslu 4.0. Je to. Průmysl 4.0 je buzzword, který je užitečný pro to, abychom propojili smýšlení, řekněme, laické komunity s tou odbornou, aby to, co ta odborná komunita dělá, se nějakým způsobem vysvětlilo, k čemu je to dobré. A to je velice široký pojem, stejně tak jako digitalizace. Takže já se zkusím vytrhnout teda něco, co si myslím, že by se nechalo použít a že je takové nejdůležitější, a to je sice tedy ta interoperabilita mezi různými kusy softwaru, které vy v nějakém podniku máte, tak abyste nemuseli přepisovat z jednoho softwaru do druhého nějaká data, aby nějaká rozhodnutí ten software mohl dělat za vás, abyste mohl, řekněme, pracovat na trošičku vyšší úrovni, než na úrovni té úplně detailní, abyste se nestal otrokem toho počítače a nemusel tam prostě dělat nějakou hodně těžkou práci a ten počítač to měl jakoby vyladěné pro vás. To je pro mě digitalizace. Ještě než se dostaneme k tomu algoritmu, dovolím si jednu otázku ještě na začátek. Právě s předřečníky jsme mluvili o tom, že oni vlastně už nevidí cestu nazpátek, že opravdu digitalizace v průmysle 4.0. Tady předřečník Pavel říkal, že hlavně je zapotřebí něco dělat, že vlastně už není možné stát na místě. Jak vy to vidíte? Já si myslím, že řada podniků už začala něco dělat, alespoň v té souvislosti, co já jsem viděl, nebo jsem měl možnost poznat. Otázka je, dokud vám chybí ještě nějaké součástky, tak samozřejmě ten stroječek nepracuje celý a vy jakoby nesklízíte žádný užitek z toho, protože tam něco třeba musíte dělat příliš manuálně, teďka myslím, v té datové části. Takže to je nevýhoda. Jde o to, aby ty systémy byly propojené, aby byly schopné reagovat na změnu, abyste nemuseli z jednoho do druhého neustále nějaké změny přepisovat.
jenom zkuste dát dohromady třeba dva excelovské soubory, kolik vám to bude trvat času, než to zaktualizujete. Jo? Takže aby se ty věci děly jaksi na pozadí a správně, a aby tam přicházely data třeba od subdodavatelů nebo od zákazníků, abyste zase tohle to nemusel všechno provazovat, aby to bylo na nějakých standardech, abyste mohl třeba jednoho dodavatele softwaru vyměnit za druhého a tak dále. Takže to je prostě spousta otázek a dokud nejsou vyřešeny všechny, tak jakoby sklízíte ten úspěch jenom malý a je asi dobře rozvážit, který ten software je potřeba pořídit první v dané chvíli a který druhý, který je třeba navazující a který je fatální. Děkuji. Máme optimalizační algoritmy v digitalizované výrobě. K čemu teda vlastně jsou ty optimalizační tak algoritmy? Já si myslím, že abych vás jakoby naladil, tak bych ukázal příklad z našeho každodenního života, kde optimalizační algoritmy používáme, to je třeba navigace. To znamená, vy, když se potřebujete z místa A do místa B dostat nějakým nejrychlejším způsobem, tak můžete tu mapu reprezentovat nějakým orientovaným grafem, kde jsou teda vrcholy třeba křižovatky a hrany jsou nějaké ulice. A potom existuje klasická úloha v optimalizaci, která se jmenuje úloha nejkratší cesty, která vám teda najde v tom složitém grafu, který má v sobě třeba 10 000 nějakých těch vrcholů, vám najde tu nejkratší cestu. Vy samozřejmě můžete použít ta data dynamická, to znamená aktualizujete, kde jaká fronta, jak se tam mění ty doby průjezdu, takže to nejkratší děláte ve smyslu času a tohle jsme všichni používat v celku zvyklí každý den. To znamená, algoritmus ze strany uživatele velice často je velice příjemná věc, není to ani některá složité, velice rychle pochopíte, jakou výhodu vám to dává. Radujete se z toho, že teda to umí spočítat rychle, to znamená, když se situace mění, když vy změníte svůj požadavek, anebo když se změní třeba situace v té dopravě, tak se to přepočítá. Mm-hmm. A takových algoritmů optimalizačních je spousta, nebo lze jich realizovat spousta, aby za nás mohla dělat nějaká rychlá rozhodnutí, protože třeba v nějaké výrobě máte 10 000 různých materiálů a nějakou třeba kanbanovou metodou doplňujete ty materiály ke strojům, ale nevíte, kolik v tom kanbanu má takzvaných tiketů, to znamená jakoby palet, na kterých se ten materiál může nacházet. To znamená, když to číslo nastavíte příliš malé, tak se vám stane, že vám bude nějaký materiál chybět, třeba když vám vypadne nějaká doprava nebo nějaký jiný článek toho dodavatelského řetězce a když ho nastavíte příliš velké, tak budete mít v tom materiálu vázen příliš velký kapitál, nebude to ta lean výroba, budete tam mít prostě spoustu peněz, budete potřebovat velké sklady, budou vám třeba ten materiál zastarávat a tak dále. Jo? Takže to je třeba optimalizační úloha, která se snaží správně určit, kolik materiálu má kde třeba být. Jo? Potom třeba další úloha je v optimalizaci produkce máte spoustu dílčích úloh, tak například představte si, že byste třeba používal plech a z toho dělal nějaké výpalky nebo vyrážel z toho nějaké tvary, tak potřebujete správně ty tvary rozmístit na tom plechu, abyste měl co nejmenší prořez. Když budete osazovat tištěný spoj, tak to je ty osazovací stroje fungují tak, že existuje jakási hlava, která si nacucne tu součástku a přilepí na nějakou pájecí pastu. A vy se snažíte zase, ono ta hlava má v sobě takový revolver, takže těch součástek přilepí několik najednou, tak se snažíte optimalizovat trajektorii té hlavy, aby toho najezdila co nejméně, což je shodou okolností třeba úloha obchodního cestujícího, jakoby najít nějakou nejkratší objížďku. Jsme tady na Vysoké škole ekonomické poblíž, takže tam je úloha obchodního cestujícího taková klasická záležitost i v kombinatorické optimalizaci, je to vlastně taková nejčastěji citovaná. Takže potom vlastně z takových dílčích optimalizačních problémů vy skládáte nějakou komplexní úlohu, která se vám snaží udělat to, aby ta výroba byla efektivní. Abyste tím, jak dneska všichni chtějí neustále měnit to zadání a pracujeme s velice malými zakázkami, tak aby se vám nestalo, že budete neefektivní naraz. Jo? Mm-hmm. Vedle toho další vlastně taková noční můra je rozvrhování lidí. Můžete se s tím setkat například u zdravotních sester, že mají nějak směný provoz, mají určité typy prací, na kterou mají nebo nemají kvalifikaci. A pro daný den je zase nějaký požadavek, kdy to pracoviště potřebuje, aby tam byl daný počet těch různých kvalifikací. Jo? Ty sestry jsou někdy nemocné, někdy mají nějakou naplánovanou dovolenou, někdy potřebují třeba jít na besídku v mateřské škole, takže vy tam musíte nějak účelně rozložit třeba nějak rozumně bloky těch směn, aby se nestalo, že bude jeden den pracovat, druhý den nepracovat, jeden den pracovat.
A tohle zase může být řešeno optimalizačním algoritmem, který třeba naplánuje nějaký směrný provoz na nějaké období, typicky měsíc dopředu. Když se to budete snažit dělat ručně, můžete samozřejmě, a řada lidí to dělá, třeba v Excelu si to nějakým způsobem kreslí, ale ten Excel umí jenom sčítat a násobit a dělat nějaké základní matematické operace, nikoli hledat nějaké optimální řešení v těch všech kombinacích, v tom celém prostoru složitém, ale hlavně, když to potom budete chtít změnit, když některá se roztůně, tak jste z toho opravdu úplně zničený, protože zase musíte to všechno předělávat. Že vlastně ten algoritmus nám to opravdu ulehčí, my bychom nám tam dává ty proměnné, které bychom museli dopočítávat. To by se načtete z té digitalizace, jakoby z těch ostatních softwarů, například z docházkového systému nebo z něčeho takového, a potom ten algoritmus vám dá ten výsledek rychle, takže když se něco změní, tak vy jenom stisknete tlačítko, on vám to asi přepočítá. Jo? Mm-hmm. Samozřejmě, že to není úloha jednoduchá, je to v celku jako taková sofistikovaná část té digitalizace nebo v celku informatiky, algoritmy jsou ta jakoby královská disciplína, řekl bych, ale je to věc užitečná, protože vám ušetří spoustu času, když tam teda to zadáváte, přepočítáváte, vymýšlíte, lepší vám využije nějakou kapacitu, kterou máte k dispozici a tak dále. Vy jste mluvil o těch algoritmech vlastně v docházkových věcech, můžeme ty algoritmy třeba použít potom i na nějaké při nějaké výrobě nebo prostě v komplexnějších věcech? Určitě. Tak takový klasický příklad je, že máte nějakou výrobní linku, řekněme pro jednoduchost, nebo třeba nějaký jednoduchý zdroj, na kterém něco vyrábíte a máte zakázky od vašich zákazníků a ty mají určité termíny. Ano? To znamená, není vždycky nejlepší dělat to přesně podle těch termínů, protože tam například, kdybyste lakoval červená a zelená utička, tak potřebujete nějakým způsobem zhluknout ta zelená utička dohromady, přestože mají různé termíny, abyste nemusel pořád čistit lakovací stroj. Ano? To znamená, to je třeba zajímavá optimalizační úloha, říká se jí rozvrhování s přestavbovými časy, kde teda musím respektovat to, že přestavení znamená nějaký extra čas navíc a nějaké náklady. Budu muset ten stroj vyměnit třeba ty barvy. A na druhou stranu zase nemůžu půl roku lakovat zelená, půl roku červená, protože bych ty termíny všechny propásl. Jo? Takže samozřejmě, že ty reálné problémy jsou potom ještě mnohem komplikovanější, ale tady to je úloha, která se třeba špatně řeší nějakou jednoduchou úvahou, že to srovnám do nějakého pořadí podle nějakého jednoho čísla. Musím pracně hledat v tom prostoru řešení. Něco jako když řešíte sudoku, tak taky neexistuje jenom jednoduchý návod, jak to nejsložitější sudoku vyřešit, ale vy musíte zkoušet různé varianty, potom narážet, potom z nich třeba vycouvat a zase zkoušet nějakou jinou. Takže to jsou takzvané kombinatorické algoritmy, které tohle to řeší. Teď mě napadá, vy vlastně ty algoritmy máte jenom jako nástroj, který nám vstupuje do těch širších, řekneme, řídicích systémů. Ano. Jak to do sebe zapadá, s kterými třeba řídicími systémy spolupracujete? Nebo je to univerzálně použít? Ano, ne. Tak klasická úloha je, že máte ERP systém, ze kterého taháte data do nějakého APS systému, Advanced Planning and Scheduling, který má v sobě algoritmus, s kterým se teda snaží rozhodnout, kdy se co bude v té výrobě provádět. A potom máte nějaký MES systém, nebo MIS systém, se dneska někdy říká, že stahujete data z výroby, abyste věděl, co momentálně aktuálnější je hotovo. Ano, takže vy si stáhnete z ERP systému zjednodušeně řečeno nějaké třeba kusovníky a požadavky na to, co se má vyrábět, typu zakázky, které jsou pospojované do nějakých výrobních zakázek. Z výroby si z MES systému stáhnete, jaký je aktuální stav, co už je hotovo, a uděláte rozvrh třeba na další den nebo na další nějaké období a ten zobrazíte těm, co podle toho vyrábí. Podobně zase můžete mít potom nějaké transportní problémy, například, kdy to budete chtít rozvážet, třeba nápoje budete chtít rozvážet do barů, restaurací, do obchodu a nějakých automatů třeba, a tam máte třeba časová okna, ve kterých tam smíte přijet, a vy se snažíte řešit takovou komplexnější úlohu obchodního cestujícího, že máte teda jedno to vozidlo, ale máte nějakou flotilu těch aut, potom máte nějaké ty disponability u těch zákazníků, máte kapacitu toho automobilu a kolik se ke každému zákazníkovi veze, a tohle všechno ten algoritmus musí dát dohromady. A dneska víte, že doručování obecně zásilek a třeba i potravin a tak dále je v celku na vzestupu
vzestupu, takže to je zase věc, když to nebudete dělat efektivně, tak budete třeba na tom o 10% hůř než konkurence, což třeba u pohonných hmot může být velký rozdíl a potom na tom ta vaše firma může skončit nebo ta druhá teda může vyhrát, když to dělá chytřejším způsobem. Já jsem tam na ty ekonomické věci, které samozřejmě všechny ty firmy zajímají, spíš se zeptám, jak náročné je vlastně použít tyto algoritmické věci vlastně do toho existujícího systému, protože mně se zdá, že by to nemuselo být tak ekonomicky náročné, jako ne. Třeba například automatizace celého provozu. Určitě není, ale když nemáte třeba doby operací, tak nemůžete optimalizovat rozhodování výroby. Jo? To znamená, dřív v těch podnicích bylo třeba řada normovačů, technologů, kteří se starali o to, jak se co přesně vyrábí. Dneska tenhle ten střední kádr, abych tak řekl, je v té výrobě vidět méně a méně. Takže když ty informace nemáte, tak nemůžete třeba dělat vůbec nic. Jo? Na druhou stranu, když ty informace jsou, nebo je možné nějak doplnit, nebo je možné si nějak například dopočítat podle nějakých třeba typových parametrů, tak potom ty informace máte a je to mnohem snazší. Akorát je to nějaká doba, než se to všechno nastaví. Prostě není to opravdu za měsíc, že by to všechno fungovalo. Ta data třeba v tom ERP systému jsou, je tam na to založená položka, ale jsou vyplněné jenom z 90%, z 10% to chybí a to už třeba může být někdy velký problém. Jo. Mm-hmm. Ale potom to samotné použití je velice příjemné, protože tu otrockou práci člověk nemusí dělat, ten plánovač tam nemusí kombinovat a zkoušet různé varianty, které za chvilku už nebudou pravda, protože výroba se změnila a vlastně ta situace je jiná. Ten software to může nějakým způsobem rychleji přepočítávat a stává se to takový jakoby interaktivní nástroj. Zmačknete tlačítko nebo v určitém čase se to přepočítá a vy se naučíte podle toho jakoby tu firmu řídit na nějaké vyšší úrovni, že tomu dáváte požadavky, co je prioritnější zakázka třeba pro vás, dáváte informace o tom, že se vám rozbil nějaký stroj, takové spíš jakoby operativní věci do toho zanášíte a tenhle systém vám v podstatě dělá i nějaký podklad pro výrobní poradu, protože je tam vidět, kde jsou ta slabá místa, kde to typicky naráží. Může to jednoduše analyzovat ta data, když už je to v sobě má a tak dále. Jakoby hledat, o co se to zablokovalo, to výroba a tak dále. Děkuju moc krát a víte, já jsem začal na technice studovat, říkal jsem si, k čemu ta matematika bude, co to, jaké to má praktické využití a vidíme, že opravdu, že to je úplný základ a překrásně ty věci můžeme využít. Ano, tady opravdu matematika je takový ten zázrak, který se nechá relativně snadno obrátit do nějaké praktické použitelnosti, bez toho, že byste tam měl spousty vrstev softwaru a techniky. Vlastně ta matematika hned vám jakoby tvoří nějaký výsledek. Takže to jsme skončili pozitivně. Zdenku, děkujeme moc krát. Mějte se krásně, příjemné prožití vánočních svátků a budeme se těšit zase někdy na shledanou. Děkuju za pozvání. Já tady vítám našeho předposledního hosta, tím je Honza Keprda. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Ze společnosti Astramotor a já vás poprosím na začátku, kdybyste se mohl v krátkosti představit. Já jsem zakladatel, jeden ze dvou zakladatelů a majitel firmy Astramotor. Děláme obráběcí nástroje, přesné obráběcí nástroje. Naši zákazníci jsou z automotive, z energetiky, letectví, kosmonautika. A je to v podstatě o velmi přesné strojařině. Tam, kde stavaři mají centimetry, tak my máme mikrometry. Takže je to velmi, velmi přesná výroba a snažíme se to dělat tak nejlíp, jak to jde. Ten název je, že digitalizace výroby podle principů průmyslu 4.0 nemusí být frází. Takže já se jenom zeptám, jak byste se vlastně dostali k digitalizaci a co pod tím pojmem vlastně vnímáte? No, my jsme se dostali k digitalizaci tak, že my děláme obrovské množství nástrojů a je tam ohromná variabilita. Problém je ten, že my kromě toho, že to vyrábíme, ty nástroje my je servisujeme a každý ten obráběcí nástroj, který k nám přijde na servis, má nějaký specifika, nějaké poškození a těch možností, co se s tím dá dělat, je obrovské množství, těch variant je obrovské množství. Takže já jsem v podstatě od prvopočátku fungování té firmy přemýšlel nad tím, jak tady tyhle věci zefektivnit. Strašně dlouho v podstatě nebyly dostupné technologie na to, aby se toto dalo dělat.
My jsme naráželi vždycky na to, že bychom potřebovali velké množství softwaru, obrovské servery, a na to samozřejmě jsme neměli vůbec žádné peníze. A v poslední době se ta situace výrazně změnila, existují cloudovské systémy. A nevím, jestli tady můžu vykládat o tom, co přímo, ale ty cloudovské systémy mají tu výhodu, že většinou jsou tam nějaký dostupné nějaké softwary v ceně centů nebo eur a můžete využívat pouze ten výpočetní prostor. A díky tomuhle my jsme vlastně si mohli zhmotnit konečně ty myšlenky toho, jak tu digitalizaci udělat. Protože mě to hodně zajímalo a hodně trápilo, je to samozřejmě jako velká konkurenční výhoda tady tyhle věci mít pořešený, tak jsme se dostali do Industry Clustu 4.0, který združuje nějaké firmy, které se tady tímhle způsobem zabývají. No a pak jsem začal jezdit po světě a dívat se, jak to dělají jinde a sbírat inspiraci. A pak jsme se už do toho jenom pustili. No. Nebylo to jednoduché, ale myslím si, že se to docela povedlo. Jak vy to vůbec vnímáte? Co to pro vás znamená vůbec průmysl 4.0, digitalizace? Dokážete to k něčemu připodobnit? A já, jak jsem jel sem, tak jsem přemýšlel nad tím, jaký příklad použít pro laickou veřejnost, aby bylo jasný, kam vlastně míříme. A vymyslel jsem pečení kuřete. Tak že když myslím, vezmu, že je sympatické. Když vezmu, máme vlastně, dneska to je Industry 4.0, říká se tomu čtvrtá průmyslová revoluce. Já si myslím, jako před tou první revolucí prostě ty kuřata jsme jedli syrový. První revoluce přinesla oheň, takže my jsme byli schopni vlastně jako si to kuře připravit. Druhá průmyslová revoluce přinesla troubu, do které jsme schopni to kuře dát a upéct. Třetí průmyslová revoluce přinesla chytré trouby, které řeknete, je tam kuře, váží tolik a tolik, a ta trouba třeba vám doporučí nějaký programy a tak dále. A ta čtvrtá revoluce je o tom, že vy vezmete kuře, nebo ještě líp, když ho koupíte v obchodě, tak ta trouba už bude vědět o tom, že jste koupili kuře a že ho asi budete chtít jíst, dáte ho do té trouby a ta trouba už se vás ptá jenom na ty vlastně podstatné věci v rámci toho kuřete. Už se vás neptá, jestli chcete udělat biftek, nebo jestli chcete udělat, já nevím, rybu, ale ona ví, že to je kuře. A dokonce i je schopná vám nabídnout nějaké vaše preference. Je to přesně o těch algoritmech, o kterých tady mluvil kolega přede mnou, kdy ona vám vlastně zefektivňuje ten čas, který vy byste s tím stejně strávili a ty výsledky jsou velmi pravděpodobné, že budou takový, jaký vy chcete. To znamená, o tom to je a o tom je vlastně ta digitalizace, to znamená automatizace procesů, který jsou možný popsat nějakými algoritmami a tak dále. Takže o tom je ta digitalizace a Industry 4.0. My jsme se bavili taky s předřečníky a někteří říkali, že prostě není cesty zpět, že opravdu je to věc, která je nevyhnutelná. Čili vlastně v podstatě ne, že by to vůbec bylo pro MSP, ale že to asi pravděpodobně, že se tomu nikdo nevyhne. Jak vy to vidíte? Já si myslím, že to, jako to zní hrozně, hrozně jako drakonicky a jakože proroctví svatého Jiří, jakože není cesty zpět, ale já si myslím, že to je prostě standardní vývoj a ona asi není cesty zpět, respektive je to nesmysl jít zpět. Teďka jde jenom o to ty věci správně pojmout. My jsme s tou digitalizací, protože my jsme vlastně malo a středně sériová výroba, máme obrovské množství prostě variant, tak my jsme v podstatě nenašli žádný produkt, který by nám vyřešil tu problematiku, kterou my máme. A tam se dostávám k jádru pudla, vědět, co od toho očekávat. Protože kupovat nějaké věci v rámci digitalizace a pak řešit, co vlastně nám to pořeší, je jako trošku špatný přístup. Důležitý je říct si, který ty problémy nás trápí a pak vlastně v těch moderních technologiích hledat nějakou pomoc, která nás vlastně jako někam posune. A to je to, co jsme vlastně my udělali. A udělali jsme to tak, že jsme si nakonec nechali od jedné firmy kompletně napsat software. My jsme velmi specifičtí, není to ta cesta jednoduchá. V podstatě, když se podíváme tady na to, co tady mám připraveno, tak jsou tři varianty. Varianta je jedna, že koupíte prostě hotový produkt, takzvanou krabicovku. A tam ta individualizace je relativně malá, máte to rychle, je to levný. Pak je
extrém, to znamená, koupíte si implementaci na klíč od nějakého renomovaného dodavatele. To je super cesta, pořeší vám to spoustu procesů, ale ta individualizace tam jako ještě furt na náš kus velmi malá. Musíte ty procesy přizpůsobit tomu systému, protože ty velké firmy od základu vám to nenapíšou jinak. A ta cena je velmi drahá, protože oni samozřejmě na to mají standardizovaný nějaký další komponenty a tak dále. Na to my jsme neměli, ani jsme tady tou cestou jít nechtěli a my jsme si vlastně nechali udělat kompletně vlastní produkt. Nevím, jestli je to úplně doporučení hodná cesta. Pokud ta individualizace je tam potřeba poměrně velká, tak to není úplně špatná varianta. Můžete si vymyslet, co chcete, aby to dělalo, jak to chcete, kdy chcete. Jediný problém je ten, že musíte se sakramensky dobře vědět, co od toho chtít. Že ve chvíli, kdy kupujete buď to tu spodní nebo tu horní variantu, tak v podstatě vy s tím dostáváte i nějaký návod, jak s tou digitalizací pracovat. U té cesty, co jsme si vydali, my žádný návod nemáte a jediný, co vám pomůže, tak je obět půlku světa a podívat se, jak to dělá jinak, jak to dělá jinde, ne jinak, a najít si prostě ty věci, jak to udělat. Ale vlastně potvrzujete to, co tady bylo několikrát již řečeno, to znamená, chcete to víceméně zastavit, popřemýšlet nad tím, co vlastně vůbec potřebujeme. To zamýšlení je vlastně tím základem, po případě, co jste udělali vy, podívat se ven, rozhlédnout se, jak se to dělá a pak teprve to řešit, protože nějaká cesta špatným směrem by vám určitě nepomohla. Ale to, co jsem si všiml, jestliže dole máte dobu implementace, tak určitě to není nejkratší jako z hlediska času. Ne. Když opomenu tu dobu, kdy jsme nad tím přemýšleli, a opravdu velmi intenzivně jsme nad tím přemýšleli, po tu chvíli, kdy jsme se teda rozhodli, že jdem do toho, tak tahle doba je jako nekonečně dlouhá. Jo? To v podstatě záleží na tom, jak kdo to má a rozhodne se, že do toho půjde nebo nepůjde. Tady tohle se nedá brát v potaz. Ale když vezmu tu dobu od chvíle, kdy jsme bouchli do stolu a řekli jsme ano, my do tohoto budeme investovat, půjdeme tady tímto směrem do doby teď, kde jsme, tak to jsou 4 roky. Mm-hmm. Což je poměrně dost jako doba značná. Když se na to podíváte zpětně, je něco, co byste udělali o maličko jinak, kdybyste měli možnost se znova rozhodnout, nebo přece jenom nakonec jste si řekli, my jsme zvolili tu cestu, stálo to za to a nakonec, přestože to bylo dlouhé, tak cenově se to pohybovalo někde uprostřed, tak je to věc, kterou jsme udělali dobře. Já bych určitě nevolil v našem případě jinou cestu. My jsme si v podstatě potvrdili to, že jakýkoliv jiný varianty by u nás nevedly k takové efektivitě, jakou my jsme vlastně získali tady tím. Některé věci bych dneska už dělal jinak, protože prostě 4 roky jsou dlouhá doba v té technologii a některé věci už dneska jdou dělat daleko jednodušeji. Což je dost velký problém vlastně toho vývoje, protože v podstatě každý půl rok se objevují nějaký produkty, které vám pořeší něco, co jste před půl rokem strašně složitě popisovali a strašně složitě na tom pracovali. Jo. Takže my jsme v podstatě udělali soft. Ten soft je velmi unikátní, řeší obrovské množství prostě té části výroby i toho servisu a díky tomu, že to bylo tak unikátní, tak si toho všimli dokonce v Microsoftu a dostali jsme za to cenu vlastně Microsoft Award roku 2019 za jako nejlepší řešení vlastně softwaru, bylo to teda v Česku a na Slovensku. A teďka máme takový jako jeden lehkej úspěšek, takový krásný, že generální ředitel Microsoftu pro střední a východní Evropu psal nějaký článek na téma digitalizace malých a středních podniků a my jsme tam byli uvedeni jako jedna ze dvou příkladů úspěšné digitalizace. Takže to je taková jako, to se povedlo. Gratuluju. To jsme hrdí. Gratuluju. Já myslím, že je lepší, když si vás všimne Microsoft, než když si vás všimne finanční úřad. Výrazně, ano, ano. To si myslím, že určitě. Tím to bych chtěl finanční úřad upozornit, že s nima nemáme problém, ale radši uvidíme kluky z Microsoftu, než od nich. Říkal jsem si, aby jsme trošku to přece jenom odlehčili. Chci se zeptat, mluvili jste o digitalizaci, přece jenom automatizaci. Jste
podnik, který určitě má zaměstnance. Ano. Jak to mělo dopad na zaměstnanost? Nulovej. Nulovej, protože v podstatě ona ta digitalizace jde pojmout ze dvou, nebo ta myšlenka té digitalizace a ta Industry 4.0 a tak dále, jde v podstatě pojmout ze dvou stran. Strana jedna je, jak tady vidíte, prostě jeden chlap a spousta robotů. Samozřejmě toto je funkční, ale ve chvíli, kdy děláte prostě obrovské množství stejných věcí. Ty algoritmy výpočtový, dneska dynamický plánování, tak jako to mluvil kolega z ČVUT teďka přede mnou, samozřejmě jako je fantastický, je to úžasný, ale má to svoje limity a myslím si, že ty limity to bude mít vždycky. A my jsme v době individualizace, to znamená, každý chce ty věci trošičku jinak. A v tu chvíli vlastně nám ta digitalizace nepomáhá v tom, že bychom ty věci dělali rychleji, ale výrazně snižujeme ty nepotřebné časy. To znamená, že my jsme schopni díky tomu, jak my to děláme, tak výrazně zredukovat ty vedlejší časy. Takže když dřív člověk, když dostal nástroje, tak na to musel přemýšlet. A nejhorší na tom je to, že nad tím museli přemýšlet na několika místech celé té firmy a museli nad tím přemýšlet pořád stejně. Dneska na začátku uděláme nějaký popis a už nad tím nikdo nikdy nemusí přemýšlet, protože každý ten člověk dostane nějaký ty informace, ale jenom ty svý, nemusí se v ničem hrabat, nemusí nic pročítat, nemusí nic hledat, ale prostě na to daný pracoviště pro tu danou chvíli, pro toho daného člověka přijde ta správná informace. A pak je to o tom zvyšování té efektivity. Takže ty lidi můžou dělat výrazně klidněji, výrazně se snížila chybovost, a v podstatě na zaměstnanost to nemá téměř žádný vliv. Že si myslím, že spíš míříme k tomu velkému obrázku. To znamená, využívání těch technologií, ty lidi v té výrobě budou furt dál, ale nebudou dělat zbytečné věci. Mm-hmm. Jak by řekli televizáci, přetékáme do basketbalu, ale nám to nevadí, snad poslední ano. Otázka, o které jsme se zmínili, taky digitalizace a COVID. Ve dvou větách, dopad, nedopad... Já si myslím, že díky tady téhle neúplně snadné době, nebo zvláštní době, já nerad používám snadná a nesnadná doba, každá doba má prostě svoje plusy a mínusy, ale díky této zvláštní době si spousta lidí uvědomuje, jak je strašně důležitý vlastně být v kontaktu, i když v kontaktu být nemůžeme. To znamená, ty lidi si opravdu začínají zvykat na tu digitální dobu a myslím si, že to není vůbec špatně, ale musíme si samozřejmě zachovat pořád to B2B stav, kdy jsme schopni spolu dál komunikovat, ale určitě nás to posune strašně moc dopředu v té oblasti digitalizace. To vlastně digitalizace a doufejme, že nás to posune dopředu ano. Jinak. Honzo, děkuju moc krát, hodně úspěchů, příjemné vánoční svátky a mějte se krásně. A my už čekáme Děkuji. Na posledního řečníka. Dámy a pánové, jak se říká, last but not least, čili máme tady posledního prezentujícího Václava Olejníka. Václave, dobrý den. Dobrý den. Ze společnosti Siemens Digital Industry Software. Že není to jenom obyčejný Siemens, ale má to takový název, může to v kratičce představit sebe a vaši společnost. Tak určitě. Já jsem člověk, který je vlastně zodpovědný za rozvoj nějakého portfolia, který máme v Siemensu. Siemens samozřejmě je ohromná firma. Ta naše právě softwarová část, tak vlastně z celého týsu velkého Siemense vlastně pozbírala všechny ty softwary a dala je vlastně pod sebe a vlastně v té softwarové části vlastně nabízíme kompletní portfolio, který vlastně dnes používáme právě k digitalizaci a vlastně pomáháme firmám k tomu, aby vlastně udělali svůj podnik jakoby digitální továrnu. To je ten vlastně finální cíl, který vlastně každá ta firma jako tu vizi by měla mít, kam by měla vlastně od začátku vlastně vydávat a kam by měla směřovat. Že vlastně potvrzujete to, co jsme tady už několikrát řekli, že to je ten směr dopředu. Asi těžko půjdeme někam jinam, prostě jde to neúprostně dopředu. Přesně digitalizace. Tak. Co si pod tím můžeme představit? Digitalizace, jak se to bude projevovat podle vás?
Tak ono bohužel ne každý si představuje správně, co to je ta digitalizace na tom trhu. Samozřejmě tím, že vyměníte papíry za tablety, ano, je to částečný krok k digitalizaci, ale není to ta správná digitalizace, o které se tady chceme bavit. Digitalizace je vlastně de facto přeměna firmy. Přeměna výrobního podniku na to, že změní trošku procesy, to, co má dneska v papírové podobě, tak najednou implementuje do toho digitálního workflow, do toho celého procesu uvnitř firmy. Propojí ty jednotlivá oddělení, které v dnešní době fungují samostatně, které vlastně si dřív historicky vytvářely svoje vlastní nástroje, fungování, procesy, ale už neumí komunikovat v rámci celé té firmy s ostatními odděleními anebo s velkýma obtížema. A vlastně tady ta digitalizace pomáhá vlastně celému skrz podnik vlastně vybudovat takovou tu digitální páteř. To místo, kde vlastně pomáhá udělat workflow, pomáhá přenášet data, pomáhá vlastně těm firmám být efektivnější, rychlejší, protože ta dnešní doba to prostě vyžaduje. Nezní to jako úplně jednoduchý úkol, to musím říct. Můžete říct nějaký příklad? Už se vám to vůbec někde povedlo? To je jedna otázka. A když ano, tak jsme slyšeli o tom, že třeba ty věci trvají. Jo? Za jak dlouho a tak dále? Tak co se vlastně týče nás, tak my jsme vlastně vznikli tím, že samotný Siemens má tisícovky možná výrobních podniků po celém světě. Jenom v České republice jich máme 8 těch výrobních podniků, které fungují. Vlastně Siemens od začátku už před 10-15 lety se začal zabývat právě tím příběhem digitalizace, zefektivnění práce, jo, a samozřejmě zredukování těch chyb a nákladů. A vlastně začal to první implementovat ve svých vlastních fabrikách, výrobních podnicích. No a následně, když vlastně ten vývoj se dostal do zajímavé fáze, že vlastně začalo to přinášet ty benefity, tak Siemens si řekl, hele, tak vlastně bychom to mohli taky zbenefitovat a prodat to vlastně někomu dalšímu, protože nám to pomohlo, tak to třeba bude moct pomáhat ostatním firmám. A vlastně ten software vlastně se dostal k nám, takže my v dnešní době máme přes různých, třeba přes 100 různých softwarových řešení, které vlastně jsme schopni navzájem poskládat tak, aby tvořili funkční celek. A jedna velká výhoda Siemensu je, byť samozřejmě je to otevřená platforma, i ta digitální páteř, my tomu říkáme Team Center, která umí napojovat jakýkoliv zařízení vlastně třetích stran. Tak samozřejmě tam je potom velký benefit, že vlastně ty nástroje, co máme my jako Siemens, tak vlastně jsou navzájem propojený. Takže mají už vlastně ten konektor hotový, vlastně vy si jenom koupíte další Siemens nástroj a vlastně rozjedete ho a hned vlastně zapadá do té firmní strategie, té digitalizace a vlastně pomáhá těm firmám spořit jakoby čas a být efektivnější. Takže vlastně tím příkladem jsou stávající součásti toho Siemensu. Ano, samozřejmě my můžeme nazvat digitálními továrnami. Tak, my máme vlastně digitální továrny my jako Siemens, ale samozřejmě máme 100 000 zákazníků po celém světě, samozřejmě i v Čechách, každý se samozřejmě chlubí Škodovkou, kde vlastně třeba ta digitální páteř zrovna je vybudovaná, je to ten náš Team Center, akorát interně ve Škodovce tomu říkají Connect. Máme to samozřejmě, ale to máme to samozřejmě i v dalších stovkách tady v České republice jiných podniků, který vlastně můžou být třeba od 5-10 zaměstnanců až po stovky zaměstnanců. Ten opravdu systém je tak variabilní, že vlastně pomáhá vybudovávat základ k tomu, aby ta firma do budoucna byla flexibilní. Nejenom z pohledu přijatých zakázek a biznisů a nároků zákazníků k tomu, jak ten produkt má vypadat a co všechno má umět, ale samozřejmě i k tomu, že třeba firma roste, potřebuje větší prostory, potřebuje více zaměstnanců a tak dále, tak vlastně ten systém musí být flexibilní a růst s tou firmou. Takže co se týče jakoby systému, tak vlastně my se zaměřujeme na takové ty základní věci, jako každý rád umílá digitální dvojčata, že jo. Ale samozřejmě digitální dvojče to není prostě jenom, že si to postavím v nějakém 3D objektu, ten produkt nebo výrobek, který chci, a pak jako s ním dále pracuju, ale ono je to daleko, daleko širší téma, jo, kdy vlastně na začátku máte konstrukci. Ta konstrukce není pouze mechanická, ale dneska máte elektrokonstrukci, které tomu dodávají různé prostě rozvody, základní desky a tak dále, prostě, který se PCBčka, který se vlastně do toho implementují, do toho zařízení, ale pak tam máte i dneska spoustu nároků na software. Máte tam samozřejmě spoustu nároků na ty simulace, kde můžete dělat simulace teploty, různých prostě zvukových anomálií, můžete tam prostě simulovat, jak bude proudit vzduch okolo vlastně toho daného objektu, nebo jak uvnitř toho objektu bude proudit kapalina, můžete to všechno optimalizovat, simulovat ještě vlastně dřív, než to začnete vyrábět.
Pak ta druhá oblast, co tam je, tak je samozřejmě digitální dvojče ne toho produktu jenom, ale digitální dvojče ty výroby, kdy vlastně, když máte ten produkt zdigitalizovaný a víte, jak má vypadat a víte, že bude z 99% opravdu funkční, až ho jednou postavíte, tak vlastně, když ho začnete stavit, tak si vlastně nasimulujete i tu výrobu. Řeknete si, kolik chcete denně kusů vyrobit, jaký tam má být, kolik tam má být lidí, jaký tam mají být, jaký stroje, roboti a tak dále. A vlastně dopředu se to zase v tom 3D modelu nasimulujete celou tu výrobní linku, spustíte tam vlastně tu výrobu a sledujete to, jak se to chová a zase optimalizujete. A teprve, když potom někomu zadáte, ať vám vyrobí tu linku, tak už máte jasný, že nemusíte půl roku testovat a optimalizovat, protože už všechno vám vlastně od první chvíle, kdy to spustíte tu linku, tak vlastně vám bude fungovat. No a to je ta poslední bod a to je ta samotná výroba, kde teda my jakoby softwarová divize nemáme ty stroje, nemáme ty zařízení, které to dělají, to jsou naši kolegové ze Siemens a plus spousta dalších firm, ale my máme třeba ty nástroje jako IoT technologie, kdy se právě ty nástroje osazují těma prvkama třeba na hlídání hluku, vibrací, termokamery a další prostě náležitý věci. Z toho se pak sbírají data a ty se následně vyhodnocují. A z toho se potom dělá třeba prediktivní údržba. A samozřejmě zákazník může jít až tak dál, že třeba i svoje zařízení potom osadí těma IoT prvkama a následně u svých zákazníků sleduje stav těch prvků a může pro toho zákazníka vytvořit právě nějaký třeba údržbový plán. Může mu vlastně prodat službu navíc, protože se stará o to zařízení, které ten zákazník má nasazený u sebe. Dva základní faktory, čas a peníze. Jak dlouho může tohle to zavedení té digitální páteře trvat? To je určitě velice dobrý dotaz, protože digitalizace jako taková, tak není jako věc, že přesně zavedu tablety a zdigitalizoval jsem. Udělám prostě, zruším tiskárny, zdigitalizoval jsem, tak to není. Je to proces, je to cesta, je to vlastně vývoj, dá se říct, té firmy nějakým směrem. To znamená, že na začátku je potřeba mít nějaký plán, zjistit si, kde jsem, jaký mám problémy, začít aktuálně řešit ty problémy, ale už s výhledem tím, že to řešení, které dneska nasadím, tak bude zapadat do mého konceptu těch dalších řešení, které pořídím třeba za 2, za 3 roky. Takže třeba na příkladu našich továren, tak vlastně naše továrny už digitalizují přes 10 let a byť už jsme hodně vepředu a hodně na špici, tak ještě nemůžu říct, že máme digitalizaci hotovou. Takže proto je tam i takovýto doporučení, nečekejte, puste se co nejdříve do té digitalizace, protože právě ta digitalizace je to, co vám pomůže vlastně pomaličku přemýšlet o tom, kde jste, co děláte, jak to děláte a kam se máte vlastně hýbnout dopředu a jakou změnu máte udělat. Takže vlastně v podstatě opravdu nekončící proces, který na sebe bude nadále navazovat. Tak. A čím dál, tím rychleji, na rozdíl od minulosti, kde nám prostě ty technologické věci trvaly desetiletí, tak dneska to bude v řádech roků, že? Ano, je to přesně tak. A když se zeptám, protože už další dobu máte zkušenosti s tím z hlediska nějaké ekonomické návratnosti, dokážete odhadem prostě říct, kolik se třeba podařilo zavedením té digitalizace ušetřit, nebo jaké největší přínosy to přineslo? Rozhodně, pokud si vezmeme, digitalizace obecně má velký přínos. Pokud si vezmeme vlastně společnosti, které vlastně mají třeba na začátku konstrukci, tak vlastně jenom v konstrukci podle různých analýz, které byly dělány, jak máme my zkušenosti, tak jenom tadyhle vlastně zavedením těch procesů do té konstrukce, verzování dat a tak dále, tak vlastně my pomáháme šetřit až 25% a někdy i více toho času toho konstruktéra. Takže najednou vlastně, když vám zrostou zakázky, tak nepotřebujete nabírat nový konstruktéry, ale prostě dáte tomu konstruktérovi možnost soustředit se na vlastní práci, ne dělat tu administratu, která je s ním spojená, ne když mi někdo volá, hele, potřebuji tady ty data, pošli mi to, tak tím ztrácí čas, protože ten člověk si má ty data v té poslední verzi automaticky třeba z výroby šáhnout do té konstrukce a použít je, aniž by toho konstruktéra jakoby musel o to žádat. Takže vlastně tady to propojení právě ty celé ty firmní, dá se říct, jakoby páteře dohromady je to, co potom přináší ten ohromný benefit. A potom jsou samozřejmě jednotlivé řešení, které pro ty dané jakoby kousky přináší další benefity. A to je, že třeba máte modul na rychlejší výpočet prostě ceny k k zákazníku. Zákazník vám dodá prostě 3 model, vy si ho do toho nástroje nanesete a ono a řeknete, jaký chcete materiál a tak dále. On to má přesně v tom výkresu tloušku, všechno v tom 3D modelu a hned vám to vyplivne cenu, protože zná vaše
náklady, lidi, kolik máte prostě za elektřinu, za vodu, za pronájem a další věci. A přesně vám to řekne, tak tady ten výrobek vy vyrobíte za tolik to. Pokud chcete mít marži 15%, tak to nabídněte firmy za tolik. A máte to během chvilky a nemusí to nikdo počítat po Excelech 14 dnů a následně prostě udělat lidskou chybu v tom výpočtu. Že jo? Takže v tomhle tom ty softwary umějí třeba predikovat. Takže když třeba zákazník chce, abyste mi tu cenu drželi třeba po následujících pět let, tak vlastně si to tam naprogramujete, nastavíte, což je jednoduchá zážitost, a ten software vám přesně řekne, ano, tak tu cenu musíte zákazníku nabídnout takovouhle, protože inflace se očekává takováhle, změny takovýhle, zdražení takovýhle, lidská práce půjde nahoru, takže vlastně, abyste nebyli třeba za 4 roky v mínusu, tak musíte nabídnout takovouhle cenu. A těch softwarových řešení je samozřejmě spousta, technická dokumentace a tak dále, a to bych tady mohl povídat skoro hodinu. Jak jsem říkal, máme přes 100 různých řešení. Jasně, zbývá nám asi minutka půl, zeptám se, kdyby náhodou se někdo díval dneska nebo potom dodatečně z malého středního podniku, z výrobní firmy a řekl, tak jste mě přemluvili nakonec, já se do té digitalizace pustím, začnu o tom přemýšlet, co byste doporučil takovému podniku, který by o tom vůbec začal uvažovat, o takovém řešení? Nedělejte to sami. Základ je, protože pravděpodobně asi nemáte ty zkušenosti s tou digitalizací v obecné rovině, jako jsou odborníci v nějakých větších firmách. Obraťte se na ty firmy. Třeba my jako Siemens děláme tady ty konzultace zdarma u zákazníků v tom základním prostě pojetí, kdy se potom jako následně z toho může vytvořit nějaký plán, což je velice důležitý. Mít prostě akční plán, který je krátkodobý, středně dlouhý, ale i dlouhodobý, abych věděl, kde vlastně ten podnik chci mít někde třeba za 5-8 let. Samozřejmě pro nás jsou vždycky důležitější i ten samotný podnik ty krátkodobý a střednědobý cíle, ale důležitý je ta strategie, ta vize, protože ať do toho systému přidám jakýkoliv řešení, který mi pomáhá v jakýmkoliv sebevětším problému, tak si musím být jistý, že do budoucna to řešení bude ladit a bude spolu komunikovat, protože právě ta komunikace je strašně důležitá. Proto třeba i v dnešní době my říkáme, že základní výrobní podnik by měl mít vlastně dva systémy funkční. Na jedné straně ERP, kde jsou takový ty data nejen mzdy a HR věci a prostě věci o zásobách a tak dále, ale právě i ten PLM systém, my tomu říkáme tu digitální páteř, která vlastně má ty věci ohledně konstrukce, výroby a dalších věcí, ty digitální dvojčata všechny. No a vlastně tohle to, co je důležitý, je ty dva systémy mít propojený, tak aby navzájem komunikovali a vyměňovali se data. Takže když někdo zadá objednávku v obchodě, tak si to si se systému ERP natáhne prostě číslo objednávky a tak dále a pošle to ke konstrukci, kdy konstruktor už rovnou vlastně pracuje s tou danou objednávkou, s tím číslem, aniž by to někde scháněl, co tam má být za objednávku a tak dále. A vlastně všechno tady ta identifikace prochází vlastně skrz ten výrobní proces po tu výrobu, ale i po ten servis a údržbu třeba u zákazníka. A to není jenom o tomhle tom, ale je to třeba o kusovnících, to je velký téma, protože máte spoustu kusovníků a vlastně synchronizace dneska v mnoha firmách způsobuje velké problémy a ztráty, protože se dělá manuálně. Tady ten systém je to dneska umějí automatizovat všechno. Takže to je to důležitý a my s tím rádi pomůžeme, poradíme a pak se zvolí i plán přesně, jaký ty kroky následně dělat a v jakém časovém horizontu. A samozřejmě za kolik peněz, taky důležitý říct. Samozřejmě. Václav, děkuji moc krát za všechno a přeju příjemný průběh další digitalizací a samozřejmě nejenom pracovní životě, ale i osobní. Mějte se hezky, nashledanou. Já taky děkuji a všem šťastný a veselý. Dámy a pánové, všem děkujeme, především vám, co jste to vydrželi se dodívat do konce. Já si myslím, že to bylo nesmírně zajímavé. Přizná se vám k jedné věci, že se vlastně tady nejvíc učím já. To je pro mě, ta témata jsou nesmírně zajímavá. Jenom připomínám, že jsme viděli čtvrtou část té naší roadshow, kterou pořádá Národní centrum průmyslu 4.0 při Českém vysokém učení technickém v Praze společně s agenturou CzechInvest. Vysíláme ze sídla společnosti Deloitte v Praze nad hlavním nádražím, jak už bylo dneska zmíněno, v blízkosti Vysoké školy ekonomické, čili chceme poděkovat za vynikající práci tady všem kameramanům, mistrům zvuku, technikům. Samozřejmě děkujeme všem přednášejícím za jejich nesmírně zajímavé příspěvky
A určitě patří poděkování Berenice a Aleně, které se tady o nás starali, jako ta, zase ta ženská část, protože bohužel opět jsme zase neměli mezi přednášejícími žádné ženy, takže se to snažíme aspoň takhle v zákulisí vyrovnat. Já za sebe vám přeju příjemné prožití vánočních svátků, žijeme ve zvláštní době a samozřejmě všechno dobré v následujícím roce 2021, jaký bude, nevíme, ale doufejme, že to všichni zvládneme a těšíme se zase s vámi, protože si myslím, že s konceptem Průmyslu 4.0 s těmi jednotlivými tématy určitě budeme s Národním centrem Průmyslu 4.0 pokračovat. Takže já i za sebe děkuju, mějte se a příjemné Vánoce, hezký nový rok. We'll be right back.